Tak já jsem dal konečně dokupit to svoje kolo. Skládal jsem si tam zadní kazetu svoju, abych měl menší rozdíly mezi těma kvaltama, ale musel jsem se vzdát toho širokého řetězu. No a teď je to teda konečně v tom stavu, kdy to jako jede nebo jako řadí a všecko. A tak se vám to asi pokusím nějak trochu předvíst. Tak se rozšlapu normálně, pustím spojku. No, musel jsem s ním vyjet na kopec, protože mi přijde, že je to jakýsi zdechlý. Teď tam je šestka. Každopádně jsem docela ichtil, protože to kolo jsem začal jakoby to řazení na to montovat, jak jsem se vrátil z Anglie. A to už jsem vlastně měl rozhodnutý o tom, že budu mít vrácený řidičák. Takže potom jsem vlastně 5 dní strávil tím, že jsem dokolo ladil jak bocas a trápil se s tím a nemohl jsem jezdit, když jsem... Ježišmarja. A teď mi to ještě k tomu zdechlo. Takže v době, kdy jsem to kolo potřeboval, tak jsem na něm nemohl jezdit, no a pak jsem vlastně to řazení dal dohromady až teďka a teď už papíry mám a kolo je mi k ničemu. Stálo mě to hromadu peněz, 5 řetězů jsem na to kupoval. A teď jsem to měl rozdělaný válec, protože ono to jaksi nechtělo jet. Furt jsem ladil ten babeťácký karburátor, tam je strašný problém naladit prostě tu hladinu na těch plovákách. Tam je strašně málo místa v té plovákovce a není to kam jakoby ohýbat. No a tak jsem si furt myslel, že je to tím karburátorem. Už jsem to chtěl hodit ze skaly zase. Ale teď se zase rozjedu, mám tam jedničku. Mám 1, 2 Tak co je? 3 Ne, to je 4 už, ne? No, tohle už je 4. Ještě to chce to řazení poladit, no, to lanko. Ale já už na to nemám nervy. Každopádně teď jste viděli, že mi to několikrát zdechlo a když přidám plný plyn, tak se to dusí. Já jsem měl rozdělaný válec a je to dosti přidřený. A jak jsem ladil to s tím karburátorem, tak pak mě napadlo, jestli není špatný těsnění u karburátoru. A tak jsem tam stříkal jakože sprej, jako voňavku, jestli se zvedne volnoběh. No a ono se to přidusilo a když jsem stříkal podválec, tak se to přidusilo taky, takže netěsnilo to podválcem. Tak jsem to sundal, právě jsem zjistil, že je to přitřený a toto. Přetěsnil jsem to a dusí se to pořád. Takže si myslím, že tam je nějaká chyba. Asi. Pravděpodobně tam bude chyba. Pravděpodobně je to rozbitý.
ale vůbec ani nevím, proč jsem do toho kola vrazil teď tolik peněz a tak. Já jsem si vlastně ještě koupil nový šlapky na to, řiditka, tady tu přehazovačku, že, abych tam měl pěkně to cvakání na ty kvalty a takový blbosti, když vlastně už mám teď papíry. No, to bylo asi tak 3 dny předtím, než jsem dostal ty papíry, co jsem to tak nakoupil, tady ty věci, ale já jsem to věděl, že dostanu, takže já jsem ocas. No a tady tu čtverku už teďka neroztahám, teďka držím plnej a prostě se to dusí. Asi si podřadím a i za 3 dokonce. No a tady v té dědině je radar, tak jsem zvědavý, kolik to vytáhne teda. Ale vypadá to, že to jede snad ještě pomalejc, než mi to jezdilo, jak jsem tam měl jeden kvalt. Ale jezdilo mi to normálně, nebylo to tak udušený. Ale já bez tak budu takový intoš, že mě to bude za chvíli srat a ještě tam koupím nový válec a takový. Bez tak. Tak kolik tam je? No, 43, 42, to je ostuda, pane, na kole jezdit 42. Podřadím. A ono se nepodřadilo. Ježiš, teď se mi podřadilo, přeřadilo, zrovna když jsem měl plný plyn, tak už jsem jednou rozbil jeden řetěz. Já jsem dal snad 1500 jenom za řetězy, co jsem na to zkoušel, různé velikosti a druhy. A vlastně pak jsem přerval tam ten několikrát. Je, pardon. 2 přehazovačky. Jsem na to musel kupovat, protože jak jsem ten řetěz předval, tak jsem ještě to sebou vzal přehazovačku. No a takhle to kolo rozmazluju a ono mě pak odvděčí tím, že přestane takhle jet, že je takový udušený. Předtím to jezdilo úplně normálně, jako. Ještě jakoby, když jsem tu přehazovačku tam měl ten silný řetěz a měl jsem vlastně tu zadní kazetu udělanou tak, že byly takový velký rozdíly mezi těma kvaltama, že jsem využil jenom první 3 ty kvalty, tak jsem jezdil jenom na první 3, ale jako prostě paráda. Jezdilo to jak drak, ale jenom na 3 kvalty. Tak říkám, musím tam dát 6 kvaltů, že? Tak jsem měl docela ještě dosti mrzení s tím, jak to udělat, abych vlastně zmenšil ty mezery mezi těma kvaltama. Protože taková kazeta se nedělá a jednotlivý ty pastorky se do toho koupit nedají. No a pak mě nakonec zachránil jeden prostě je ten v servise, jakože servisák na kola mi dal takovou tašku prostě starých kazet různých
A já jsem si z toho poskládal jednu. Tak jsem to provrtal šroubama a to. A nějak jsem to prostě dal dohromady, jenomže bylo to jakoby nepřesně ta vzdálenost těch pastelků od sebe. Protože prostě tam nebylo to originálně udělané, ale já jsem tam prostě naflákal nějaký podložky a tak. No a pak ten silný řetěz mi to nepobral, že? Když tam bylo třeba půl milimetra rozdíl, tak ten silný řetěz už se tam nevlez. A dělalo to blbosti, že to prostě přeskakovalo ty kvalty. Takže jsem musel tam dát menší řetěz. Takže teď jedu na menším, no. Ale aspoň už to jakž tak řadí všechny kvalty. Jsou krásky tady, že? Parkujou.